Dobrý večer. Dobrý večer. Poselví do lůžkový pokoj, ano. Bohužel momentálně je vše obsazeno. No, tak vám děkuju. Have you a double room for two or three nights? Certainly, sir. A wood room on the second floor, suit you? That's fine. No, tak vidí, že něco mají. Tak. Promiňte, to jste mohli říct si hned. Já si vás totiž pamatuji z filmu 105% alibi, který opět Karel Hegg a Josef Beck.